Musím říct, že na začátku utkání soupeř vstoupil aktivně, trošku nás zatlačil, měl tam v začátku rohy hodně, my jsme tam nebyli schopni udržet ten míč, ale postupně jsme se z toho dostávali. Samozřejmě potom ke konci přišlo to nešťastné vyloučení, nebo spíš dvě chyby napřed, první před gólem, prohraný souboj uprostřed hřiště, jsme to nestačili přerušit a samozřejmě potom chyba golmana a prohrávali jsme 1-1, takže těžká pro nás situace v tu chvíli, ale naštěstí během pár minut se nám podařilo srovnat, což nás nabudilo a na druhou stranu potom ke konci poločasu to nešťastné vyloučení po těch dvou žlutých kartách a tam jsme museli trošku improvizovat, ale naštěstí to bylo pár minut před koncem poločasu, což jsme přečkali a nachystali jsme se na druhý poločas tím, že budeme hrát pořád aktivně, co se nám dařilo. Samozřejmě soupeř si vytvořil 2-3 šance, kdy to lítalo kolem brány, ale naštěstí jsme nekasovali. A ačkoliv jsme měli jen 2 střely, myslím, na bránu v druhém poločase, tak některé ty pokusy vypadaly velmi slibně. Tam škoda, že Martin Doležal netrefil ten míč, ale na druhou stranu musím říct, že i soupeř si vytvořil, takže já tu remizu beru a musím poděkovat chlapcům, že to takhle zmákli a odvedli výborný výkon. Tak já souhlasím s Martinem, že jsme do toho utkání vstoupili celkem aktivně. V podstatě potom přišla pasáž hry, kdy Olomouc tu hru vyrovnala a paradoxně my jsme v podstatě po situaci, kdy tam vznikla chyba Olomouce na prostředku hřiště a z breakové situace, tak jsme se dostali do vedení, ale tam si myslím, že se lámal zápas, protože my místo toho, aby jsme byli pozornější v těch prvních 5 minutách po té střelné brance, tak samozřejmě zase někde polevíme, uděláme 2-3 chyby, kde to vyrcholí třeba špatným postavením golmana a dostaneme prostě gól vyrovnávací na 1-1. A to zase to mužstvo jakoby pro to mužstvo to bylo samozřejmě, co se týká té hry, negativní, ale i tak si myslím, že ještě ke konci poločasu jsme si vytvořili nějaký tlak, bylo tam i vyloučení. Druhý poločas bylo jasně vidět, že nám v podstatě to vyloučení nepřidalo na tom, že my nejsme mužstvo, který soupeře drží na půlce, který může tvořit, a už to bylo vidět u nás, ne v té finální fázi, ale už to bylo vidět v té předfinální fázi s těma obráncema, který opravdu pracovali tak, že jim to všechno dlouho trvalo. Navíc tam bylo střídání, kde přišel Davor Kukec do hry, kde jsme si slibovali nějakou chytrost, slibovali jsme si finální přihrávku, slibovali jsme si větší kreativitu ve hře, ale bohužel Davor jakoby ten výkon se mu hodně nepovedl a jsem z toho hodně rozčarovaný, protože Davor místo toho, aby pomáhal nám, tak spíš pomáhal soupeři, a to v těch breakových situacích, takže v podstatě v tohleto ten jeho příchod byl pro to místo kontraproduktivní. A byť jsme si šance zase vytvořili, tak bohužel jsme je neproměnili a já samozřejmě to beru jako ztrátu, protože tenhle zápas se měl vyhrát.